Teď jsem to začal natáčet a jdu to dávat na YouTube. A za chvilku vám to budu poslat. Vidíte lidi, jak jsou úplný zasraný kokoti, který prostě neumějí nic dělat. Lidi, ještě jednou děkuji za 8000 odběrů. On lže. No jasně, tak se pojí na Kimoda, ty zmrde. Vidíte, mi říká, radši ho neodebírejte. Já tam dám, já dám jeho kanál do popisku videa a nedávejte mu odběr, je to úplně blbec. Jemu ještě víc, je mu 8 a neumí natáčet. No a co ty? Ty jsi mě ani nikdy neviděl. Ha, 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 ha. Já aspoň umím Minecraft vědu, ty kokota. Hej, vidíte? On to říkal. On říkal, že za mnou pojede do Prahy, aby mě zmlátil. Ha, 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 ha. Ty kokote, já bydlím v Praze. To je play dement. Já navíc nebydlím v šest. Já taky nebydlím. Já nejsem v Praze 6. Navíc lidi to už vědí, jaký jsem. Takže stejně to budete mít. Takhle se směl uchyl lidi. No a teď to jdu dát na YouTube. Ne, vršně to ještě není. Neodebírejte ho, je to gay. Takže za 3, 2, 1...